Tady jsme s mojím chábrem, dík na zahradě. No, moje chábr dělá maso ve stylu. Dívejte se. To bude pochutnáníčko. No, styl. Dneska je krásně, jsme na zahrádce. Žena moje, krásná moje dcera. A ne, hubičko moje, hubičko. A ty papáš moje, hubičko. Budeme ještě, to doděláme, tady to styl, všechno, tady máme jahůdky, podívejte se, už nám to tady všechno roste. Ta příroda. Štefane, zapni, ukážem ten styl. Ah!